Hezký den, vítám u nového videa, začínám nákupy, ale nebudou to potraviny, ale tentokrát po zase nějaké době Drogeo, nakoupila jsem tam nějaké věci, teď vám ukazuju, když jsem otevřela krabici, s tím, že za chvilku vám udělám haul, těch věcí není toho mnoho, ale ukážu vám a popíšu vám ceny. Tak, a mám tady už vytáhaný z krabice ten nákup maličký, jo, z Drogea, to já jsem brávala předtím častěji, ale teď už tak nepotřebuju. Takže jsem vzala jen pár věcí a já vám přečtu ceny, jo. Podíváme se nejprve na ta mýdla, jo. Mýdla já používám na intimní hygienu, ten Palmolive je pro mě úplně nejlepší. A jedno mýdlo stálo 9 korun, jo. Teď, co jsem koupila tady na vyzkoušení od Astrid, tady tu čistící, osvěžující pleťovou vodu, protože už mě pleťové vody dochází. Takže jsem ji koupila na vyzkoušení, tam mě stála 48 korun. Dále tady mám DAF antiperspirant, ten stál 42 korun, normálně stojí 80 v běžných obchodech. Co je ohromné na čištění oken, cink, ten už jsem kupovala, ten už mě dochází. Je to asi výrobek tady ve spolupráci s AGEM. A ten mě stál 39 korun. Je úžasný, já tím čistím i monitory, vřele doporučuju. Silit Bank měli v akci za 44 korun, takže jsem ho samozřejmě musela vzít. Savo koupelná za 52 korun, také byl levný, protože normálně to stojí přes 70, přes 80 korun. Zase jsem musela vzít. To Savo koupelná je výborné, to je takové jemnější. Ono není agresivní, třeba Silit Bank, to už jsem několikrát právě říkala, dávat si pozor na ty nerezové části, na gumy, pogumování, jo, i spáry opatrně pouze na houbičku stříknout, naředit s vodou, ale Savo bez problému koupelna můžu stříkat libovolně právě na ta místa, kam si netroufnu stříkat Silit Bank. Jo, takže jsem ho vzala. No a tady ty Evita vložky, to jsou právě pro ženy, které už nemají silnou menstruaci, už mají takovej ten předpřechod. To znamená, že už prostě ta menstruace není pravidelná, já ji třeba dostávám jednou za 3 měsíce a když už tak třeba je slaboučka, tak já jsem si už upustila od těch Always, už pomalu opouštím tady tu značku, protože jsou i drahé ty vložky Always, jsou úžasné, ale jsou drahé a když je ta menstruace slaboučka, tak ta Evita Long bohatě stačí, já jsem ty vložky pořídila, je tam 10 kusů za 16 korun. Koupila jsem jich 8, mám to vždycky do zásoby a potom, když se dostaví ta menstruace, tak mě to nepřekvapí. Jo, doporučuji, jsou prodyšné na léto, i když přijde nějaká menstruace. Pokud máte slabší menstruaci, všemi 10 tady tu Evitu doporučuju. No, a to je celý ten můj nákup, chtěla jsem vám jenom říct ty ceny. Určitě jsem samozřejmě ho nechtěla vynechat, protože já vám nákupy natáčím všechny. No a to by bylo vše. Přihlásím se zase u dalšího vstupu, zatím se mějte moc krásně, ahoj. Krásný den, vítám vás u třetího dílu Poubelky. Tentokrát, jak jsem avizovala, jsou to sukně a halenky, nebo sukně a trička, chcete-li. Tady vám ukazuju první outfit. Já doufám, že ten outfit uvidíte dobře, protože já jsem si vzala takovou moji jednu z nejoblíbenějších sukní. Je to sukně od About You, nebo About You, chcete-li, to už je jedno. Každopádně tu sukni už mám nějaký 4 roky. Ta sukně je z hedvábí, z takového, já si myslím, že to je spíš umělejší hedvábí, ale i tak ta sukně je výborná. Omlouvám se, ještě by to chtělo trošku víc přežehlit. Ona je taková choulostivá, proto když ji beru na cesty, já ji beru i když je mačkavější, raději si vezmu napařovací takový tender do kufru a nahřeju, prostě vyžehlím, protože já ji miluji, tu sukni. Ona je lehká, prodyšná, trošku zužuje nás boubelky. Jo, já takhle většinou si ji dávám takhle vzadu přes ten zadek, to bývám jako puštěný a tady si většinou dávám takhle to dovnitř. Jo, může se to nosit i takhle, jo, klasicky vlastně hozené přes tu sukni. Teď mám takovou halenku, kterou mám také už roky rokoucí. Ta halenka je ze Zalanda, je to čistá bavlna, protože, jak říkám, já se vyhýbám umělým materiálům v létě. Snažím se opravdu mít ve skříni, teď jsem eliminovala, prodala hodně věcí na Vinted a snažím se mít ve skříni opravdu jenom čistou bavlnu nebo viskózu, která je ještě lepší, protože je chladivější. Tohle to je z čisté bavlny, je to takové karmentričko, dá se nosit různými způsoby.
Jo, a je strašně příjemné také tím, že je bílé, tak se hodí v podstatě ke každému oblečení a takhle k té sukni si myslím, že vypadá moc dobře. Takže určitě bobelky, nebát se, sukně, trička, když vám někdo tvrdí, že prostě to vypadá skrabatě, ale klidně si takové oblečení, pokud je vhodné, můžete pořídit. Mně třeba naopak sukně víc vyhovuje než šaty od doby, co mám vývod, protože když si psáček vypouštím, já si na toaletu nesedám. Já potřebuju, když jsem někde v terénu, nebo je toaleta někde, tak já potřebuju to jenom vytáhnout ten sáček i třeba bez možnosti se zeslíkat nějak, nebo složitě zvedávat šaty, ta sukně je mnohem lepší varianta. Za chvilku se přihlásím s outfitem číslo 2. Tak, a je tady outfit číslo 2. Tentokrát je to kombinace žluté a červené, protože to je úžasná kombinace na léto. Tady jsem si vzala saténovou takovou stužku, tu jsem měla předchozím vstupu. Ona právě se hodí tady k tomu tričku. To je tričko zase 100% bavlna, dokonce bio bavlna, je to Šiba, kupováno minulý rok. Je to takové příjemné tričko, zase když je to čistá bavlna, na léto ideální. Sukně je právě z té viskózy, tu už mám delší dobu. Tu sukni jsem kupovala v Zalandu, je takhle červená. Má ačkový střih a ta sukně mě sahá v podstatě až po kotníky. A zároveň to vypadá dobře, jo, protože přece jenom ta stehna je potřeba přikrýt a u těch sukní je to ošemetné. Takže pokud si člověk zvolí dobrý střih, tak vždycky je to super. Může se v tom cítit člověk dobře, jo, má to takhle sice dva díly, jo, někdo opravdu je pouze na ty šaty, ale já miluju například sukně a trička, tak stejně jako miluju šaty, já to ráda prostřídávám. Jo, takže takhle se to prezentuje tím, že ta sukně z viskózy, tak je strašně lehonká, tenonká, já opravdu na léto doporučuji příjemné materiály, vyhýbat se takovým nějakým těžším plátnům, takovým těžším, někdy i ten len může být ošemetný, záleží taky, jak ten len je tkaný, jak je dělaný. Jo, já osobně len miluju, že mám výhodu, že já se nepotím takovým způsobem, že bych měl nějaká kola pod pažemi viditelná, jo, já se potím většinou na hlavě, ale tady prostě to mám dobré. Jsou opravdu lidé, kteří mají tu smůlu, že mají velká kola, když se spotí a potom musí přizpůsobit oblečení a bohužel na tom lnu je všechno bohužel vidět, jo, ale říkám, tady ta viskoza v kombinaci s bavlnou, takhle můžete vyjít i do tropických tepel a máte jistotu, že jste co nejlehčeji oblečení, jak je vůbec možné. Jo, takže takhle prostě se to prezentuje, k tomu samozřejmě nějaké sandálky, nebo já miluju od Mustangu ty plátěné boty, mám je v různých barvách, dokonce mám od Mustangu žluté tenisky, takže ty bych třeba zvolila k tomuto outfitu. Jo, takhle se to prezentuje, jo, cítím se v tom oblečení moc dobře, je mi v tom fajn, už jsem to oblečení několikrát v této kombinaci měla, samozřejmě červené se hodí jak bílá, tak černá. Jo, mohli byste i třeba tón v tónu, ale doporučuji raději takhle, když je to takhle prostě provážené, že každá barva jiná a opravdu ta žlutá s červenou, tím neuděláte chybu vedle. Tato kombinace ku podivu sluší skoro všem odstínům, akorát kdo je třeba dorezava, tak těm bych doporučovala té červené se vyhýbat, co se týče oblečení. Tak a za chvilku se přihlásím s posledním outfitem. Tak a poslední outfit, který tady mám, je úplně obyčejné bavlněné tričko již ze zaniklého kamenného obchodu Otto. Byl to německý obchod, měli i e-shop, nevím, jestli ještě funguje, ale to byly skvělé obchody s výborným materiálem, mám i džinovou bundu od nich, staletou, opravdu staletou, 20 let minimálně. Všechno je v perfektním stavu, protože to byla německá klasická kvalita. Tak právě tady to růžové tričko z toho Ota mám stále s vystřihem nové. Ono je jemňoučké. Je to vlastně taková příměs lnu a bavlny. Tak stejně mám právě z toho Ota sukni, která je právě také z takového lnu. Proto ji mám pomačkanější, protože samozřejmě pokud bych někde jela, tak si to vyžehlím, jo? Protože ten len je opravdu ošemetný. Ale je to strašně příjemné, milé na těle, jo. Člověk si připadá, kdyby nic na sobě neměl. S tím, že samozřejmě k této sukni, aby člověk byl takový živější, ne takhle jako světloučkej, tak si můžete i zvolit třeba černé tričko, bílé tričko, kdo má ruce štíhlé, ne jak já, tak si může i na nějaký nátělník dámský vzít třeba s kraječkou. Opravdu inspiraci se meze nekladou, ale jde o to, zase střih do A, ono sice to je taková rozšiřující sukně, ale nicméně ono pak záleží, co si na ní dáte. Jo, tady to tričko, když spustím, tak je hodně dlouhé.
jo, tak se dá i chodit vlastně, že si přesto člověk dá dlouhé tričko. Kdo samozřejmě odvážnější tím, že to má takovou knoflíkovou hezkou légu, tak si může vzít tričko třeba kratší, jo. Já tím, že mám ten umělý vývod, tak nechci to moc dávat na odiv, tak většinou si přesto přehodím nějaké delší tričko. Toto je jedna z variant. Já tady k té sukni nosím i černá trička, když není moc velké vedro. Bílá trička jsou k tomu perfektní, červená, růžová. Toto je právě taková jako barva světlé rifloviny. Samozřejmě riflovina to vůbec není, je to len, ale má to takový odstín a k tomu se hodí úplně celá škála barev. Tak stejně u té pruhované sukně, kterou jsem ukazovala jako první, jestli jste si všimli, tam jsou barvy oranžová, bílá, růžová, různé, takže zase v těch barvách si můžete dát libovolná trička k tomu. Já mám ráda outfity, které se dají kombinovat. Mám ráda věci v takových barvách, aby k tomu mohla vzít širokou škálu jiných barev. Jo, já nemám ráda třeba nějaké barvy vyloženě takové, které málo s čím mohou zkombinovat. I když v dnešní době se kombinuje opravdu skoro páté přes deváté, klidně růžová s červenou za mých mladých let, to bylo nemyslitelné, ale pán Bůh zaplať, že to takhle jde dopředu, protože my si můžeme tím pádem více volit kombinaci a nemusíme mít ten šatník zas až tak obsáhlý. Tak, a to by bylo vše, co se týká tady těch třech outfitů. Budu pokračovat s natáčením samozřejmě dál. Jiný den nahraju ta sportovnější věci, jak třeba na boubelkách takové sportovní věci vypadají, co si člověk může vzít, i když má kila navíc, a aby nevypadal opravdu blbě v tom sportovním, se omlouvám. Jinak, tak jak se loučím vždycky, chci vám poděkovat za nádherné, milé komentáře, že mě věnujete svůj čas. Určitě budu ráda, když dáte pod toto video zase nějakou zpětnou vazbu, like, třeba případný komentář, pokud vám vyjde čas. Pokud jste tady noví, budu moc ráda za odběr. Samozřejmě nově příchozí opět vítám u tohoto videa. No a já vám popřeju krásné dny, máme letní počasí, včera jsme v Brně měli 27 stupňů na sluníčku, dneska máme mít 26, o víkendu údajně se má trošičku ochladit, ale nicméně nemá to být nějaké závratné, pořád mají zůstat ty teploty takové letní, příjemné, takže já si myslím, že vždycky si umíme najít nějakou zábavu, abychom právě využili tady těch příjemných teplot, protože nevíme, jak bude v létě. V létě můžou být opravdu nesnesitelná tropická vedra, která opravdu už dneska nesnáší ani mladí zdraví lidé. A člověk si musí užít tady toho počasí takového příjemného, kterému se dnes říká jarní, ale nicméně, když jsem byla dítětem, tak toto byly klasické letní teploty, max do 25, do 26 stupňů, když bylo 27, 28, tak to byla výhra. Tak, a to by bylo vše z těch outfitů. Já vám tam předtím ještě jsem dala nějaké záběry s tím, že určitě teda budu natáčet dál, protože podle reakcí vašich jsem zjistila, že opravdu se vám tato videa, tyto formáty líbí. Natáčím samozřejmě pro vás, proto je pro mě strašně důležité, co se vám líbí. No a mě nezbývá nic jiného teď momentálně, než vám popřát nádherné, zdravé, opravdu zdravé dny. Mějte se krásně. Ahoj.